Dobrý den, dámy a pánové, přináším vám další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2 na úrovni B1. Dnešní diktát patří ke druhé lekci v této učebnici a bude na téma rodina a rodinné vztahy. Postup už asi znáte, nejprve poslouchejte a přitom pište, potom si zkontrolujte, co jste napsali a čtěte nahlas, abyste si procvičili i výslovnost. Jestli potřebujete, můžete video zastavit, zpomalit nebo zrychlit, najdete to v YouTube nastavení v rychlosti přehrávání. Jestli se vám moje práce líbí, podpořte mě na www.patreon.com/ilearnczech, staňte se mými patrony a pravidelně přispívejte malou finanční částkou na provoz tohoto YouTube kanálu. Podpořit mě můžete také přes PayPal, odkaz najdete pod videem. Kromě toho se můžete také stát členy mého kanálu na YouTube a také tam pravidelně malými finančními částkami přispívat na tento kanál, jestli se vám líbí. A kromě toho neváhejte a přidejte se do skupiny na Facebooku ilearnczech.com, abychom si tam promluvili o tom, co se učíte a jaké problémy máte, jak je řešíte nebo s čím potřebujete pomoc. A teď už pojďme na diktát. Nejprve poslouchejte a pište. Bude 10 vět. 1. Můj brácha je starší a ségra je mladší než já. Můj brácha je starší a ségra je mladší než já. Můj brácha je starší a ségra je mladší než já. 2. Na oslavě byli jeho sourozenci, mamka s taťkou i prarodiče. Na oslavě byli jeho sourozenci, mamka s taťkou i prarodiče. Na oslavě byli jeho sourozenci, mamka s taťkou i prarodiče. 3. Jaké máte vztahy se svými příbuznými? Jaké máte vztahy se svými příbuznými? Jaké máte vztahy se svými příbuznými? 4. Šel na mateřskou dovolenou, protože manželka má vyšší plat. Šel na mateřskou dovolenou, protože manželka má vyšší plat. Šel na mateřskou dovolenou, protože manželka má vyšší plat. 5. Je svobodnou matkou, protože je zvyklá žít bez partnera. Je svobodnou matkou, protože je
zvyklá žít bez partnera. Je svobodnou matkou, protože je zvyklá žít bez partnera. 6. Pořídila si dítě, protože jí bylo líto, že je bezdětná. Pořídila si dítě, protože jí bylo líto, že je bezdětná. Pořídila si dítě, protože jí bylo líto, že je bezdětná. 7. Jaké výhody a nevýhody má, když člověk vychovává dítě sám? Jaké výhody a nevýhody má, když člověk vychovává dítě sám? Jaké výhody a nevýhody má, když člověk vychovává dítě sám? 8. Jaký je život několika generací pod jednou střechou? Jaký je život několika generací pod jednou střechou? Jaký je život několika generací pod jednou střechou? 9. V přízemí žije nejstarší generace a v podkroví nejmladší. V přízemí žije nejstarší generace a v podkroví nejmladší. V přízemí žije nejstarší generace a v podkroví nejmladší. 10. Občas si lezou na nervy, ale obvykle spolu vycházejí dobře. Občas si lezou na nervy, ale obvykle spolu vycházejí dobře. Občas si lezou na nervy, ale obvykle spolu vycházejí dobře. Tak, to byl celý diktát a teď se podíváme na to, jak se to píše. Takže si to prosím kontrolujte a čtěte nahlas po mně. Můj brácha je starší a ségra je mladší než já. Na oslavě byli jeho sourozenci, mamka s taťkou
i prarodiče. Jaké máte vztahy se svými příbuznými? Šel na mateřskou dovolenou, protože manželka má vyšší plat. Je svobodnou matkou, protože je zvyklá žít bez partnera. Pořídila si dítě, protože jí bylo líto, že je bezdětná. Jaké výhody a nevýhody má, když člověk vychovává dítě sám? Jaký je život několika generací pod jednou střechou? V přízemí žije nejstarší generace a v podkroví nejmladší. Občas si lezou na nervy, ale obvykle spolu vycházejí dobře. Tak to je všechno. A co si myslíte vy? Jak vypadá ideální rodina? Můžete mi to napsat do komentářů na YouTube anebo třeba ve skupině na Facebooku. Mějte se krásně, nashledanou.